Čus, jsem Švedinka a dneska je další pokračování na Still Wakes the Deep a dneska lidi to bude asi nejspíš poslední díl, protože já jsem se koukal, kolik mi toho cca ještě jakoby chybí právě do konce hry a vypadá to, že dneska bychom to měli asi nejspíš završit, protože na jednu stranu my už se od což chceme, že jako jenom dostat a nic víc už jako tady jako podle mě dělat nebudem. No těžko říct, jako necháme se samozřejmě ale ještě překvapit. Ale minule jsem tak nějak jakoby nemohl přijít na to, co vlastně mám teda jako dělat dál. Já jsem se tady koukal kousek po kousku, jako kam bych asi cca mohl jít a všiml jsem si tady nápisu exit, takže jsem má na Fera spadl dolů. A zjistil jsem, že můžu jít tudy. Takže se to rovnou nic na dělní vrhnem a jdem se tady teda snad doufám, že teda už i držet a jo, nějak se tam teda jako takhle nějak jako snad dostanem dash. Ok, dobrý. Furt se dostávej dál. Máme tady teda docela nějaký hrozný prout vody, takže musíme teďko vylézt nahoru. Nice. Jsme tam, paráda. Já jsem na to hrozně zvědavý, jaký to dneska jako bude, jak se vůbec kompletně završí celá tahle ta hra, protože ne, že ne, tahle hra mě hrozně baví, už jenom z toho důvodu, že to má takový prostě mysteriózno v sobě a podobně a to se mi právě na tom líbí asi jako nejvíc. Takže jsem zvědavý, jak to celý kompletně se završí, co vlastně je ta zrůda nebo ta divná věc, co to tady vlastně úplně totálně celý prožírá tu loď, jo, dost by mě to zajímalo, doufám, že na to přijdem a pokud se lidi bude videjko líbit, budu samozřejmě posílat, když hodíte like, mrkněte se samozřejmě jako vždycky i na můj Instagram, hoďte mi tam follow, nicméně mi to teď podeplavem a vylezem po tom žebříku nahoru a pak snad už budem vidět, kam máme jít dál, protože zatím je to tady teda jeden velký chaos a jako vůbec ani víceméně nevím, jako kde jsem, no ale vidíte sami, že se tady úplně protejká voda, je tady všechno úplně totálně zničený. Takže já bych se třeba jako vůbec ani nedivil tomu, že kdyby tady potom se to nějak zase prorazilo a všude by tady tekla voda, jo. Já bych se třeba jako vůbec nedivil, no uvidíme, počkej, tudy, jasný, to bych fakt nechtěl spadnout, bych byl úplně proražený žebra všechno, to fakt jako ne, jasně, vejš, ok, na stranu, vejš, dobré a podlezem to, skvělý. A mě jsou zvědavé, jestli se mi tady třeba objeví zase nějaká další zruda, třeba ten Reddick nebo takovýhle různý další jiný ty kolegové. Ok, počkej, takže mi chci říct, že mám jít teda tady tudy, jo, tam tudy to prostě nejde, jo. Jenže trošku se bojím toho, aby si náhodou to... Ne, dobrý, já jsem si jen nebyl jistý, jestli náhodou do toho nejde elektřina, jo, do té vody. Protože tady už jako fakt jako nikdy nevíte, skočíte do vody a instantně jste prostě mrtví, když tam je elektřina, že jo. Ok, mám jít tudy, já tady vůbec třeba nic jako nevidím. Vůbec nic tam není vidět, protože jak tam bylo to světlo, tak to bylo pěkně na pěst. Tady můžu vlézt nahoru. Ok, tak tam vyléz, prosím tě. Ha. Co je, co děláš, bože můj? Úplně tak se nějak jako divně tam nějak skočil, nevím, co to bylo. Jasně, tudy. Aha. Počkej, proč mám checkpoint, kurňa? Najednou řečeno, my jsme to tady hodilo, že se tady jako načítal, tak kdyby checkpoint, že se mi udělal, tak to se mi moc jako trošku nelíbí. Jak kdybych možná tady mohl se utopit, jo? Ani bych se třeba vůbec nadivil, jo? Že bych se tady utopil, protože tady zrovna koukám, není ani možnost se nikdy nadechnout, to si děláte ze mě srandu. Kámo, jestli já chcípnu teď, to mi ani neříkej. Dělej. Tady, nahoru, pojď. Ty kráso, tak to bylo jen tak. A máme tu zase tady tu divnou hmotu. Ty vole, já fakt chci vědět, co to je. Je to všude. Je to prostě všude. A teď mi řekni jako, kudy dál? Teď si nejsem jistý, jestli jsem měl vlézt do té vody. Ale teď fakt nevím. Tam tudy asi určitě ne. Počkej, vylez nahoru. Mně má Fera přijde, že jsem do té vody možná ani vlez neměl. Ale... Jo, aha! To jsem měl vyskočit. Dobrý. No, dobré. Ale chytnul se, to je důležitý. Wow. Ty vole, to se mi nelíbí. To je... Tak jako nepříjemný, já nevím, jako. Já jsem dokonce někde viděl, že prej jakoby v recenzích ta hra prej jakože extrémně u lidí zbuzuje extrémní nějaký foby a podobně, který v podstatě ani třeba nevěděli, že doposovat prostě jako by měli, jo. Což je docela jako hustý.
Ani se jako jim nedivím. Ty vodík, jsem to držel! Wait, what? To jsem trošku jako nepochopil tohleto. No má na fera, no má to LTčko, jsem držel. A jako ta hra mi prostě řekla, že kámo, nedržel jsi to. Tak jako teď jako bez okace nevím jako v čem je problém. A vyplaveš až nahoru. To je tak jako daleko, to jsme spadli tak nízko, nebo jak to mám jako chápat. Nebo to tady za tu chvíli prostě tolik vody na to. Nateklo. Nebo to je jakože checkpoint. Jo, on to je jakože ne, ona ta voda fakt jde nahoru, kurňa, to se mi nelíbí. Ona ta voda fakt jde nahoru, lidi, musíme začít spěchat. Tohle se mi nelíbí. OK, dobře, jsme aspoň na konci. Super! Tak jo, OK, máme tady teda zase, ne že port, ale prostě dveře do accommodationu. Předpokládáme, jestli tam my vlastně máme zajít za tím rojem, že jo? Máme ho nějak jakoby zachránit, takže teďko asi přijdem za tím rojem, jestli teda ještě je on vůbec naživu. Ono je taky možné, že ten roj bude... Proč se nejde unlocknout? Jakože ti je hrozný horko, tak dá horko. Hrozná zima, tak to nemůžeš prostě otevřít, jo? Počkej, tak jako co je? Dobře, jo, mám tady pohřívač. Sorry, tohle to mě třeba jako vůbec jako nenapadlo, ale... Dobře, no, chápu, to je mu prostě extrémní zima. Dobrý, můžeme to lívnout, skvělý. Tak jo, dobře, zahřáli jsme se a můžeme pokračovat teda dál. Přesně tak. Dobré, máme teda se dostat teda samozřejmě nahoru na vršek a předpokládám asi teda zachránit toho roje, jo? Ten bude... Jaj. Hlavně, že jsem s před chvilkou ohřál, co? Kurňa. A proč mi přijde, jako kdyby jsem teďko se před chvilkou nalila nějaká další vlna, jako vody? Co se... Skvělý, mě se by bylo ovladať zrovna. Dobrý, už to mám zase znova teda krásně tady připojený a tady máme cast gone to roof. Dobře, takže víme, že Roy šel nahoru, má na střechu. Teď mi jenom řekněte, jak se to mám dostat, protože tady žádná jako možnost jako není. To je takový trošku až divný, no tady jsou tyhle ty obří koule akorát jediný, jako kdyby akorát ty koule odešly nějak, tak bychom se mohli dostat nahoru. Problém je, že nevím jak, možná jestli nemám jít tudy? Tady to předtím otevřený nebylo, ne? Kam jak je tady otevřený? To je šílený. Tamhle televize. Proč tam je nějaký divný video? Nevím, ale je to fakt divný. To co je zase za zvuk? Počkej, tady se mám schovat? Ne, to mám podejít. Kdo to tady zase prostě na mě řval, nebo já nevím, jako... Nevím, jestli to nejde, to je ten týpek, jako. Pochybuju, ale. Dobře, prošel jsem tudy, počkej, já si zapnu teda svítil, dobře, jsem ji zase zapnutou neměl. To je vždycky zbožňu, když máte celou dobu zapnutou svítilnu. A pak najednou ta svítilna se prostě sama od sebe vypne, jo, to je skvělý. To se mi nelíbí. Tyhle zvuky jsou fakt creepy jak svin, jo. Dobré, pojďme otevřít dveře. Co to? Ono to je už i tady. Kámo, to je všude. Co to tady zase úplně totálně nějaký člověk přetvořený totálně? Kudy, to mám podejít? Asi? Podejdi to, kurňa. To nepodejdu. Ha, mentáčka. OK, otevři to. Tyva, hej, jako bez agace docela jako šílený, jako já fakt ani nevím, kudy mám jako vůbec rád jít. Opravdu jediná podle mě možnost je, jak se dostat prostě nahoru někam na střechu a doufat, že tě třeba někdo jako do budoucna zachrání, jo, to je podle mě... To je další člověk, který je úplně totálně tady nějak jako předělaný, nebo já nevím. To je hnus! Tamhle ventilačka možná nahoře, tu mám jako jít přes tohleto, nebo ne, pochybu. Jo, tudy, okej. Okay. Nahoru. Ty vole, co to bylo za zvuk?
Neříkej mi, že to tam po mně zase úplně chňapalo nějak. Ale byl to hnusný zvuk, ty krásy, jak kdybych to slyšel přímo vedle sebe, ty vole, tak to ne. Ta hra je fakt hnusná na tu atmosféru, to je úplně šílený. Ale líbí se mi to, jako ta hra je prostě pecková, ale je to hnusný na atmosféru jak jas. Tak, prosím tě, vylez tady nahoru. Okej, okay. Slyším zase nějaký zvuky tady. Oh oh. To je Trost. To je jeho kolega zase další, já se to vykašlu prostě. Okej, okay, kudy mám, jo, já mám skočit dolů, aha. Já se to vykašlu. Počkej, pojď tudy. Bože můj. Okej, okay, tady mám. Tady mám zase nějaký tělo, kámo, to je hnus. Potřebuji nahoru. Dobrý, pojď nahoru. Dobré. Tak, jsme zase ve ventilačce. V té ventilačce ten Trost aspoň nechodí, díky bohu za to. Doufám, že já tady se nějak jako nepropadnu, protože to by bylo to nejhorší, co se může stát, jo. Ale jdem dál. Jdeme dál. Pomalu, ano, super, tudy. Tady dolů mám skočit, jo. On mě zase spatří, nebo spatří, ježme, tady jsou taky úplně ohlodaný těla! What the hell? How did they get like that? Christ, the Trolls do this. Abych se vůbec nedíval, že to udělal on. Ty bo! Roof access. Man, I'm so close. Tak tohoto bylo jen tak, ti říkám. Počkej, já se tady budu moc schovat, že jo, v těch ventilačkách, nebo tady v těch skřínkách, že jo. A nebo tady. Zdarec. Vážně se mi teďko to tady otevřelo. Co to? Ono to vylezlo nějak ze záchoda. Ježiši Kriste. Od té chvíle nebudu chtít chodit na záchod. Doslova. Jako to je hnus, fakt. Dobře, jdem tudy. Pomalu. Žádný spěch, jo, žádný spěchy. Tyva, co je tohle? Bože můj, okej, okay. Vylez nahoru. Šup, tady tudy půjdem. Dobře, zase další ventilačka, musíme se prostě přes... To si děláš srandu! A dělej, pek, ty sem nepatříš, to si děláš ze mě srandu, ne? To zrovna říká ten týpek, tyjo. Běž ale! To jsou zvuky! Prolez tím, dělej! A dolů. Asi jsem mu uniknul. No já v to doufám, když má tady kam taky úplně tělo, úplně totálně ohlodaný. Ježiši. Wow. Ok, ale jo, dostal jsem se přes něj, dostal jsem se do té jiné lokace, kam jsem já zrovna potřeboval. Ok. Teď kudy, prosím tě? Teď jsem jako lehce mimo, jo, úplně. Tady tam tudy předpokládám asi ne. Jo, tady, ok. To můžu podlézt zase. Dobrý. Skvělý. Zase to... Co tam bylo pick-up? Počkej, pick-up mi to. Já jsem dával špatnou klávesu. Pick-up mi to. A to je ten inzulín pro Roje. Nice. Tak dobré, máme ho. A jdem dál. Ten Trost bude za mnou rozhodně. Ne! Kámo, ještě díky bohu za to, že se to celý rozpadlo. Počkej, co je tady ten... Halo? To už máme takový halušky, čušte na to? Co se to děje za tím oknem? To je nějaký divný, ne? A zároveň je docela divný, že jako i ta naše, jakoby, jak to říct, jak čumí, tak kolem toho furt neustále je nějaká ta blbost, jakoby, jak ta infekce nějaká. Tohle to začíná být docela jako zajímavý, jakože... Trošku si říkám možná, že s tím Kazem už je něco trošku v nepořádku, ale to uvidíme, že jo, potom až na konci. Počkej, co se tu děje? Co se tady... Roof. Co to je? Wow.
Co se tu stalo? Tady to je taky. Tady to je úplně všude. No, tak teďko vám řeknu, lidi, já jsem extrémně napjatý, teda jak to teda úplně kompletně celý skončí. Jak kdyby to ta věc stahovala k sobě dolů. Jakoby do hlubin. To je nechuťárna. Fakt se začínám bát, jako co se bude dít dál. Roy, talk to me back mine. Come on, Roy. Roy, wake up, you prick. Please wake up. Wake up, come on. Oh, you bastard. Don't leave me here. Please, back mine, come on, back. Christ, don't leave me. Roy, don't leave me, I can't do this, man. I'm scared, Roy, I'm fucking terrified. What am I gonna tell Susan? I mean, she's gonna fucking kill me, man, you know? She loved you, big man. She really loved you. So did my girls. Wait, what am I gonna tell her? Oh, sorry. Your Uncle Roy's not coming home. Aye, I know. Me and Ollie. I love this big man, do you hear me? I loved him. No, takže chudák je teda mrtvej hold. Ale nechci jim říkat, já co bych ještě teda vyzkoušel, když jsem teda sebral ten podělaný inzulin, tak bych mu zkusil podat. Protože nikdy nevíš, jestli to třeba není, že mám nějaký to delirium, nebo já nevím, jak se tomu říká prostě. Jenom jakože jestli není prostě mimo, takže mu to třeba pomohlo, ale asi ne. Nicméně, pojďme si poslechnout, co tady kdo nám volá, jo? Kdo je to? What's up to admin so I couldn't get to marine control? You need to try and get there from where you are, alright? Jesus. Aye. And that English bastard better come and off. You can't stay in that hut forever, no? Kaz, you still there? When you're no shouting, I start to worry like. Roy making a fuss? Put him on, I'll get him to help. For fuck's sake, what's going on? Roy's not coming. Ah, Jesus. God. Did he not make it? It was too late. Oh, fuck. I'm sorry, Kaz. You know what? We all loved the big man, eh? I let him do. He was relying on me. No. No, you did everything you could. You went back for him. None of this is your fault. It's not anyone's. Look, I'm sorry, Kaz, but... We need your help here. We're all fucking going down otherwise. Aye. I want half this fucking rig. Good. Then you need to find a way across the deck. Get to marine control room. Call me when you get there, and I'll talk you through it. Alright? Right. OK, máme se prej dostat do marine control lokace, jo? A to je prosím kde? Tohle je šílený. Reálně tohle je šílený. Já se toho trošku jako bojím, jakože si říkám, že dohajzu, co se tam jako kolem toho děje. Dobře, Marine Control lokace. Nevím, co od toho mám čekat, ale jdem se tam teda schválně lidi dostat. Tohle už je jako jenom teď na nás. Už je to opravdu jenom na nás. Už tady nemusíme jakoby víceméně asi podle mě nikoho ani ochraňovat. Prostě teďko, aby jsme se zachránili už jenom my sami. Snad se nám to podaří, no. Snad tady to, tu divnou bouři přežijem, no. Neříkej mi, že já musím jít kolem toho. Tak co, bude to držet? Dobrý. Takže, dost by mě zajímalo, jestli nás to udrží. Ale co to je? Dobře, nahoře se chytni, prosím.
co to prostě je za věc? Wow. No, tohle bude ještě vtipný, ty kráso. Pomalu, jo. Neříkej mi, já musím ještě kolem toho to obejít. Ježiši! Jako vážně. Tak co myslíte, lidi? Přežijem to nebo ne? Myslíte si, lidi, že to přežijem kompletně jako celý nebo ne? Já si myslím, že asi nakonec možná ani ne. Že možná nakonec ani i ten kas prostě umře jako. Hýbe se to. Ty vole, no tak to abych se zbláznil. To vám říkám jako na fér, že abych se zbláznil, toto by pro mě fakt nebylo. Ale jsme blízko u toho. Dobrý, dostaneme se dál. Pojď. Drž se. Pojď, tak teďko prosím tě musí skočit, jo? Hop! Dobrý! Jsme tam! Vylez nahoru! No, vylez! Ty vole, vylez! No, konečně! Dobrý, já už jsem si úplně říkal, že on úplně to, jak kdyby vzdal, ty, že už ani vylez nechce, jo. Dobrá, teďko jsem prosím tě kde? Dost by mě to jako zajímalo, dokonce ani běžet už nemůžu, což je docela zajímavý. No, tamhle to jak kdyby nějak divně svítí. Nějakou růžovou barvou, počkej, musím tady slézt dolů. Nevím, co mám jakoby od toho očekávat, proč to tak jako růžově tam svítí. To je ten Marine Control Room? To je ono! Tak, a co tady? Co to je? Toto mám, nemám v popisu práce, jako vážně? Co to tady je zase? To si děláš srandu, že musím udělat jenom hovor? To je chutný. To mám máže obejít. Kde je ten tvůj telefon, kde mám... Jako, kde si mám jít zavolat? Mám jít zavolat někam tady dozadu, nebo co? Fakt, že asi jo, kámo. Nevím, kam mám jít. Já nevím, kde je ten telefon. Jo, on je tady. Již já jsem slepej celou dobu, dobrý, jo. Fenley. Tak. I'm at Marine Control. I'm not alone. Fuck. Is it that bastard, Renick? No. Jesus. It's Roper. He's all messed up. Cass, listen to me, alright? Listen. Alright. We need to keep it together. Alright, just tell me what to do. There's only two switches. You just have to find them. First, find the ballast operations panel. There'll be a switch there to put it into manual control. You flip that switch. Okay. Go do that, and then I'll talk you through the next part. Alright? Alright. I'll look for it. Máme teda prej něco teďko pořešit, že mám nějaký ballast control, mám najít nějaký manuál. To bylo někde podle mě teda tady, počkej, ballast control, manuál, to je for, jestli je port, aft punt, taky nic, tak kde by to tady mohlo být, jo? Vůbec nevím. Co tady? To je jenom taková lokace jako mimo, jo, koukám. Je to pak můžu... Jo, takže tam teda ještě ne, jo? Kde by to mohlo být, lidi? Předpokládám, že tady určitě ne. Hele, tak já to skvěle zkusím, určitě možná bude někde tady? Tak tady teda ne, no. Tak já nevím, kde by mohl být nějaký ten spínač. Možná, jestli to není opravdu tady za rohem? Ne, tam ani nemůžu jít tentokrát. Ne, můžu, už to funguje. Ale pochybuju, že tady něco spustím, no. Neříkej mi, že to má fakt jako někde on někde u sebe. To by bylo to nejhorší. Počkej, on mi dává klíč! Nebo dává. Now,
on mi řekl, že Renika si drž od sebe, nebo něco takového. Hele, to je ono. Pojďme to odevřít. To je ten manuál, kámo, to je to, co přesně my potřebujeme. Takže super, a teď to jenom musíme dát nahoru. Skvělý, máme to na manuál. Teď máme zavolat zpátky teda tomu Findlimu, jo, aby jsme se teda dál dozvěděli, co dál. Switches and manual. What's next? Now you flood the forward pontoon, and I mean flood it to the fucking brim. Hold on a minute. The pontoons are already fuck full of oil and gas. This might push it all up to the deck. We don't have a choice. The whole rig could tip over. Flooding that pontoon will at least give us a fighting chance. What about Brody? Is he no down there? He'll be out of there by now. He's done his part. We just have to do ours, right? Alright. It's coming for me. Uh-oh, prý pro mě jde Renik. What was that? It's Roper. Never mind him. Flood the forward pontoon. Hang on. Dobře, máme teda prej, jak to říct, naplnit nějakou určitou část té lodi olejem nebo palivem, jo? Teď nevím, jaká to přesně byla. Asi tady ta? Interact. Dobře, dobře. Pojď ještě, ještě, máme to. Skvělý, tohle to teda máme a pojďme zase znova zavolat Findlimu a uvidíme, co jak dál. Dobrý, už jsem to jenom pick upnul, dobrý, máme to. Alright, that's done. Now what? That's it. Come on. Come on. Come on, what? It's moving. Co se děje? Did it work? Fucking aye! See? Those are hopeless after all, eh? Oh, thank Christ, finally. What now? Brody's got a plan. Meet us in Drill Ops as soon as you can. Okay, I'll meet you there. We're going to be alright, Kaz. I fucking hope so. Počkej, co se stalo? Jak to nech? Jak se to... Vole, ne! Opovaž se! Já jsem si právě říkal, co se sakra děje! Už to po mně zase zaútočilo, já se na to vykašlu! OK, máme jít předpokládám teda tudy a nevím kam, ale předpokládám, že se máme setkat právě s tím Findlem nějak už, jo? Nakonec jsem se rozhodl, že toto video rozdělím na dva party, protože to bylo hrozně dlouhý a nechtělo se mi vydávat hodinový video. Takže pokud se vám toto video líbilo, dejte určitě like a uvidíme se tenhle ten týden u dalšího pokračování, který už opravdu bude poslední. Tak se zatím mějte, čus!